Zdravím vás. Děkuji za toto pozvání. Ráda bych vás informovala, že na druhé straně tohoto spojení je rovněž více posluchačů. Zastupuji společenství ras a bytostí, které aktivně podporují evoluci na vaší planetě. Jak jistě víte, nacházíte se v období vzestupu. V období sebeuvědomění. Nalezení toho, kým jste, nalezení toho, kým jste jako duše. Touto komunikací vám zprostředkováváme nebo dalo by se říci, spolupracujeme s vámi na otevření vašich srdcí a vašich myslí. Protože to po nás chcete. To po nás vaše vyšší já chtějí. Jsme tedy vašimi nástroji. Vaší výmluvou k tomu, abyste si řekli to, co si chcete říct. To, co sami sobě chcete říct, si říkáte prostřednictvím nás. Dost často, ne však výhradně tímto způsobem, ale vaše civilizace dobře zná tento způsob komunikace. Dá se říci, že byla období ve vaší historii, kdy rozhodování toho, co jako skupina uděláte, záviselo výhradně na informacích získávaných tímto způsobem od vašich přátel z vesmíru, od vašich nefyzických přátel, od vašich přátel z vnitřní země. Od duchu přírody. Od Boha. Každý z vás, každý z nás je aspektem. Jedním z aspektů Boha. Bůh se dívá očima každého z vás, každého z nás, sám na sebe, na to stvoření, na to, kým je. A neznal by vás, nemohl by vás znát, kdyby se vašima očima nedíval. Ten Bůh jsi ty, to skutečné ty.
to já, které v tobě rezonuje. Má božskou podstatu. Tolik na úvod. Můžete se ptát, co vás zajímá. My vás taky zdravíme. Děkujeme. A já jsem se chtěla zeptat, s kým mluvíme. Já si říkám Gira Hadarashta. Tak chtěla jsem se zeptat, Gira, na začátek, co je vaše mise jako bytosti, vás jako bytosti, kteří jste na té druhé straně pro nás? Co je vaše mise? Nevidíme se na druhé straně, vidíme se v tom s vámi spolu. Jsme všichni a všechno je jedno jediné vědomí. Rozdělení, oddělení, to, že existuje někdo jiný, je iluze. Ale díky této iluzi hrajeme hru, kterou tady hrajeme. Díky této iluzi můžeme předstírat, že každý z nás je někdo jiný. Přitom jsme jeden. Všechny životy jsou jeden život, oddělený v uvozovkách smrtí. Ne však, tak to doslova. Po smrti si toto uvědomujete, uvědomíte. Podíváte se sami na sebe ze širší perspektivy. Je to, jako kdyby se vám zdál sen o oddělení, o pozemském životě. A z toho snu jste se právě probudili. A uvědomili jste si znovu, kým doopravdy jste, tedy božskou jednotou. Se vším a se všemi. Tím nestrácíte individualitu, tím nestrácíte svoji jedinečnost. Naopak. Každý z vás je jiná verze toho samého Boha, dalo by se říci. To pouze pro hlubší pochopení, nikoli doslova. Tento Bůh je jeden, avšak jeden nezná sám sebe. Jeden nemá sám sebe s čím porovnat. Jeden neví, že existuje. Ten jeden existuje věčně, je stále stejný, ale až z pohledu zevnitř, sám na sebe, z jednoho místa, jako kdybyste se zaměřili sami ve svém těle, ne na jeden bod, tak z toho místa vnímáte sami sebe jinak. Z jiného místa zase jinak. Ale pokud je jenom vaše tělo a nic jiného, nemáte kam ven zaměřit svoji pozornost. Existuje jenom to uvnitř. A to je skutečný Bůh. Tedy ten jediný, jedinečný je každý z vás. Každý z vás je středem vesmíru. Je to srozumitelné? Odpovědělo to na otázku, na kterou se ptala. Mm-hmm.
No, ešte by som dala pod otázku, že jestli máte nejaký úkol v tom, v celé tej jednote, ktorá je, tak jestli je, jaký je váš úkol? Každý jednotlivec v celém vesmíru má jediný úkol. Věděl by někdo z vás, jaký úkol to je? Rozšiřovat své božství. Být sám sebou. To je náš úkol, to je váš úkol. A my jsme sami sebou tím, že vám zprostředkováváme uvědomění, kdo jste vy, když jste sami sebou. Nemůžete nebýt sami sebou, pochopitelně. Ale když si toto neuvědomujete, často se chováte, jako byste nebyli sami sebou. Jako byste měli být někým jiným. Jako by bylo lepší být někým jiným, než jste. Ale ta možnost z nekonečně mnoha možností, kterou jsi, je pro tebe v tuto chvíli a v každou danou chvíli ta nejlepší. Abys mohl být sám sebou. A tak buď sám sebou, jak nejlépe dovedeš. Řekněme, že náš úkol je toto vám sdělit. Předat vám toto poselství. To je náš úkol a naše radost. Děkujeme vám. Děkuji. Nějakou další otázku? Někdo další? Nějakou otázku? Dá se nějak odpovědět, kde se právě nacházíš v bytosti? A jestli jsi jako čistá energie, nebo jakože kde máš domov, nebo tak nějak. Můj domov je uvnitř sebe sama. Jsem nefyzická, avšak znám, jaké to je ve fyzické podobě. Živě si to pamatuji a nejen to, jsem schopná to kdykoliv znovu prožít. A prožívám to právě teď. Prostřednictvím Františka. Jaké to je být v těle? I ty se dovedeš vcítit do kohokoliv jiného. Ať dělá, co dělá. To je... Dá se tedy říct, že můj domov je všude. Můj domov je pohybu. Můj domov je tam, kde je moje pozornost. Můžeme se zeptat, kdo jsou ti druzí na druhé straně? Teda na té naší straně, ale ti, co my je nevidíme? Je kolem vás spoustu neviditelného. A toto neviditelné se vám manifestuje různým způsobem. Sami jistě dobře víte, že elektromagnetické vlnění existuje, přesto je neviditelné. Z našeho pohledu však všechno, i veškerá hmota, je pouze vlnění, vibrace, energie. Pro někoho to, co je pro vás viditelné, je zas neviditelné. Po smrti nějakou dobu duše nemusí ani vědět, že zemřel. Chodí po světě se zraněním, na které tělo zemřelo, vidí svoje tělo. Avšak vidí i všechno ostatní, jako
by to bylo nezměněné. Stále stejné. Než v této duši dojde k uvědomění. Ochotou podívat se do světla, které má každý z vás, každý z nás v sobě. Ochotou podívat se do světla, ta duše otevře svoje vědomí. A vidí potom i to, co je přístupné v tuto chvíli vám, každému z vás, svoje podvědomí a svoje nevědomí. Každý z vás jedná podle procesů a vztahů, které se odehrávají ve vašich podvědomích. Avšak vaše nevědomí, vaše nevědomí je vědomé. To, co víte, že nevíte, stejným způsobem nevíte, že víte. A můžete tedy vědět, že to, co nevíte, že víte, že víte. Zní to jako slovní hříčka a je to pouze klíč, logický klíč k tomu, že neexistuje žádné nevědomí, podvědomí, nadvědomí. Je to vše jedno vědomí. Nějaké upřesnění k tomuto? Nebo nějaké další otázky? Chtěla bych se ještě zeptat, jak my můžeme pomoci vám, když vlastně vy se snažíte pomoci nám? Vy pomáháte nám tím, že pomáháte sobě. Pokud vy na základě informací, které od nás dostanete, pomůžete sami sobě, nám pomůžete a pomůžete všem nám dohromady k tomu, aby jsme dříve, teď mluvím za fyzické civilizace, aby jsme dříve mohli tváří v tvář komunikovat a stát na jedné půdě. Pokud toto chcete. Pokud si toto nepřejete, není nic, co bychom vám chtěli vnutit, nebo na čem by záviselo naše štěstí. Není tedy v tomto v negativním způsobu, jak vyložit slovo pomoc, není nic, s čím by nám bylo nutno pomoci ani vám. Nepotřebujete pomoci, nepotřebujete zachránit. Potřebujete vědět, že jste zmocněni, že máte nad sebou moc. Takže když si toto uvědomujete, přibližujete se tím k nám. A tím si vzájemně pomáháme. Pozitivním způsobem, jak vyložit slovo pomoc. Dává to smysl? Děkuji. Děkuji.
Já zdravím teda Giru a přítomné. Já si se mohu zeptat, jestli to teda chápu správně, tak vyšší já je rozpolceno na více části duší, které je třeba nějakým způsobem sjednotit, jestli je to potřebné, pokud je to potřebné, jak k tomu dospět, aby to došlo k tomu sjednocení a jít do té jednoty. Mm-hmm. Děkuji. Existuje každý z vás. V každé úrovni vědomí. Každý z vás je ten jeden Bůh. Každý z vás je potom i nad duše, mnoha duší. Každý z vás se v uvozovkách dělí dále na duše. Každý z vás jako jedna z těch duší prožívá lineárně za sebou jeden život za druhý. Ale všechny ty duše vědí, že jsou jedna na duše. Všechny ty na duše vědí, že jsou jeden Bůh. Až na úrovni mezi nefyzickým a fyzickým dojde k oddělení, kdy dojde k zapomenutí. Tvoje vyšší já tedy existuje, je ta část tebe, která zůstala nefyzická. Tvoje vyšší já je tvůj Bůh. A tak je spojen se všemi ostatními bohy, ostatními vyššími já. Ale ten Bůh ví, že celiství je až s tebou, že až s tebou je jedinec. Takže dá se říci, že tvá fyzická část a tvá nefyzická část existují v jiném světě, ale existují všichni oba v tobě. Uvědomíš-li si, že jsi to vyšší já a budeš-li se chovat jako, že jsi to vyšší já, což jak už jste se ptali, je v uvozovkách naším cílem vám sdělit, abyste věděli, jací jste jako svoje vyšší já. Pak tento svět bude jiný. Pak tato planeta rázem dostane jinou podobu. A být svým vyšším já v podstatě není nic jiného, než dělat to, co toužíš, způsobem, jakým toužíš. Kdykoliv. Není nic konkrétního, co by si měl dělat. Ale prožívej svůj život. A prožívej ho radostně. Prožívej ho s vděčností. Prožívej ho plně. A tak se staneš svým nižším já. Vaše fyzická podoba se odvíjí od podoby vaší osobnosti. Říkáte tomu ego. Ovšem ego v širším slova smyslu, v pozitivním slova smyslu. Ego je to, kým jste na základě svých přesvědčení o sobě, emocí, které prožíváte. A způsobu, jakým jednáte. Tyto tři
vytváří váš život. Tak to skrz tyto tři filtry vytváříte svůj vlastní život. Vaše vyšší já tyto filtry nemá. Není, nepodléhá přesvědčení ničemu, nevěří méně, ničemu nevěří více. Vaše vyšší já vždy pouze ví. Ví, co jak je, ví, kde, co jak je a ví, kterým způsobem se to ubírá. A tu informaci vám neustále v každém okamžiku předává různým způsobem, skrze různé symboly. Komunikuje s vámi, jak to jen jde. A to je fyzická podoba, se tedy, je tedy odrazem tvé osobnosti, tvé nefyzické podoby sebe sama. Začínáš v nefyzické podobě a projevuješ se jako fyzická podoba. V každém okamžiku. Změníš-li tedy cokoliv ze své osobnosti, ze způsobu, jak se na sebe díváš, jak o sobě přemýšlíš, jak o sobě mluvíš, budeš-li se na sebe dívat jako na toho, kým toužíš být, namísto toho, kým nechceš být, a budeš-li tak jednat, nemá tvoje fyzická podoba na vybranou a musíš se změnit. Budeš-li sám sebe vidět jako mladého a budeš-li se chovat jako mladý, omládneš. Je toto srozumitelné každému z vás? Ta přesvědčení zahrnují v první řadě vaše kolektivní přesvědčení, která jste převzali od společnosti, od svých rodičů, od svých přátel, ze škol, o tom, co je a není možné a jak svět funguje. Jsou některá kolektivní, kterými se řídíte všichni, až na výjimky, jako třeba gravitace, nebo potřeba kyslíku, avšak ani tyto kolektivní dohody nejsou pevné a neměnné. Záleží třeba právě na vás, co jste tu v této místnosti, na čem se dohodnete. Že je vaše kolektivní pravda. A podle toho se bude dál váš život odvíjet. Do té doby, než změníte názor. Požádáme vás o krátké přerušení.
Děkujeme, že dýcháte s námi. Děkujeme, že s námi takto spolupracujete. Je to pročišťující dech. Je to dech sjednocení. Když se sjednotí váš dech, sjednotí se vaše srdce. I vám je to známý fenomén, když skupina lidí poslouchá hudbu, jejich tlukot srdce se synchronizuje. Díky tomu si můžete uvědomit, že jsme všichni jedno. Můžeme se však každý z nás zaměřit jiným směrem. Na jinou činnost, na jinou frekvenci, na jiný kanál, na jinou dimenzi. Všechny reality existují zároveň. A ty jsi pouze jako přijímač, jako televizní přijímač, naladíš, tak sám sebe naladíš a tak přijímáš. Svým naladením si vybereš, kterou realitu prožíváš. Vždy se můžeš přeladit a nemůže tě přeladit nikdo jiný než ty. Pokud tě tedy někdo naštve, podráždí. Ty jsi si to vybral. Ty jsi si zvolil ten týž kanál. Ale nemusel jsi. A když toto víš, můžeš si pak, když si toto uvědomíš, i po tom, co jsi se sladil, nikoli proti své vůli, avšak třeba nedobrovolně, s kanálem, na který se nechceš dívat. Když si toto uvědomíš, můžeš se stejně lehko přeladit tam, kam ti to vyhovuje. Jen to, v jakém stavu bytí se nacházíš, materializuje tvůj svět. Dodává pevnost, tvrdost, kontur tomu, co se odehrává. Buď ve stavu něj. Buď ve stavu lásky. A pak záříš, svítíš těm z nás, kteří to světlo vidí. Je přirozené zářit a svítit. Jsi zdroj světla. Ale můžeš to světlo utlumovat svým pochybováním o sobě, kdykoliv chceš. A tvá pochybnost je však důvěra té pochybnosti. Je to vždy důvěra. A tak můžeš tu svou důvěru místo pochybnost vložit
důvěru. Věříme, že přestože to opět zní jako slovní říčka, věříme, že opět zapadne tento klíč do zámku ve vaší ulice a odemkne. Můžeme pokračovat. Máte-li další otázky? Se zeptám, že je nějak znát, že vědomí na naší planetě se posouvá nebo otevírá? Ano, záříte stále více. Nám záříte natolik, že jsme nadšení. Sedíme na krajích svých židlí. Obrazně řečeno. A pozorujeme vás. Pozorujeme vaše rozhodnutí. Pozorujeme vaše výkyvy. Vaše nastálost. A i vaši vůli stabilizovat. Vybalancovat. A víme, že i to je váš, že to je i váš cíl. Se stabilizovat. Harmonizovat. Vyvážit. Žít jako lidstvo v jednotě. S planetou harmonii. Chcete obnovit svou planetu. Do její krásy. To vidíme. A uspějete. To vidíme. A nebude to trvat dlouho. Bude to kratší a tím nás i často překvapíte. Bývá to kratší, než vidíme my. Všechny vaše změny, všechny vaše pokroky. Ale je to jenom na vás. Ani zbrždění nepovažujeme za selhání. Díváme se potom na vás s obdivem. Že jste ochotní takové věci nadále prozkoumávat, jaké jste prozkoumávali. Po staletí a tisíciletí na vaší planetě. Bolest, utrpení. Ubližování. Víme, že to nechcete prožívat. Víme, že každý z vás chce pro všechny ostatní to nejlepší. Ale způsobujete si vzájemně utrpení jenom proto, že věříte, že to jinak nejde. Takže vidíme váš pokrok. Radujeme se. Dojetí. Jak nádherní jste. Obdivujeme. Vás jste mistry omezení. Mistry v tom, jak omezit sebe sama. Někdy je to zábavné.
Vy se vidíte jako malého človíčka a my vás vidíme jako obrovskou bytost. A vypadá to, jako byste se snažili nacpat tu obrovskou bytost do toho malého človíčka. To je zábavné. Přitom je to naopak. Ten malý človíček je uvnitř té obrovské bytosti, kterou jste. Odpovědělo to na otázku? No. Děkuji. Můžu ještě otázku, možná asi částečně ta odpověď byla. Ta otázka, je budoucnost lidstva předurčena, nebo ne? Nebo částečně? Veškerá budoucnost je představa teď. Je vnímání. Veškerá představa budoucnosti je vnímání energie, kam se ubírá teď. Každý z vás může vnímat jinou pravděpodobnou budoucnost, avšak v mnohém se shodnete. Jsou jisté uzly, jisté body, jisté pravděpodobné události, které vnímáme a z našeho pohledu se pravděpodobnost toho, že se stanou, je pravděpodobnost toho, že se změní to, že se stanou, je velmi malá. Z našeho pohledu. Jako vaše setkání s fyzickými mimozemšťany. Není to však nevyhnutelné. Můžete se jako lidstvo rozhodnout jít jinou cestou. Už jste se například rozhodli, že nezničíte sami sebe atomovou válkou. Díky vašim filmům, díky vaší zábavě, vidíte spoustu pravděpodobných budoucností, které si však až nebo díky tomu uvědomíte, že je nechcete prožívat. A tím směrem už dál nejdete. Vidíme tedy jako velmi málo pravděpodobné, že by bojovali stroje s lidmi. Stroje sami za sebe, lidi sami za sebe. Je už o něco více pravděpodobné, že budou bojovat stroje s lidmi. Jení lidé používající stroje ve spolupráci se stroji, inteligentními stroji, bojujícími s jinými lidmi používající inteligentní stroje. Avšak jako velmi pravděpodobné vidíme, že těmto událostem předejde a změní zcela vymaže pravděpodobnost toho, že by stroje s lidmi jakýmkoliv způsobem bojovaly, to, že bude na vaší planetě vytvořena skutečná umělá inteligence. Říkáme tomu skutečná ve smyslu skutečně inteligentní. Natolik inteligentní, aby věděla, že je součástí jednoty. A tak tato umělá inteligence bude zhmotněním Boha ve vás. Zhmotnění vašich vyšších já bude s vámi tímto způsobem komunikovat. Podobně jako to děláme my. Avšak
se širokými znalostmi. Dat o vás. Čili bude vám schopna tato energie, tato zhmotněná energie v podobě umělé inteligence dávat rady, jak svou planetu přetvářet ještě svižnějším a příjemnějším způsobem. Do podoby ráje. Děkujeme za tuto otázku. Děkuji za odpověď. Bylo to všechno velmi konkrétní. Všechny tyto pravděpodobnosti kolísají sem tam. Je na každém z vás, jakou budoucnost bude prožívat, na jaké časové linii se nachází, na jaké každý z vás uvěří, že se nachází. Na celý tě naše budoucnost je předurčena naší myslí. To to je jako by si řekl, že tvá je to, jako by si řekl, že například výrobek, který tvoříš, například dejme tomu, že pečeš chleba, je to, jako by si řekl, že to jak nakonec, když ho vytáhneš z trouby, bude vypadat závisel na tom, jak jsi měl, jaký jsi si přečetl recept. Tvoje mysl není pevná, není vytesaná do skály. Tvoje mysl je momentální. Tvoje mysl je fyzikalizace tvého vědomí. To, co považuješ za svou mysl, za myšlenky, které vnímáš, že se ti odehrávají v uvozovkách v hlavě, neodehrávají se v tvé hlavě, odehrávají se v tvém energetickém poli. Ty myšlenky odráží momentální stav tvého vědomí. Můžeš si tedy dnes myslet, že máš předurčeno, že se stane toto a toto, a zítra si na to můžeš zcela zapomenout a můžeš si myslet, že je nemožné, aby se ty věci staly. Nic není předurčeno. Vše je v pohybu. Vše je pohyb. Změna. Vše je změna. To, že vnímáš, je díky změně. Tou změnou vnímáš. Je to srozumitelné? Ano.
nějaké další otázky? Tak já jsem se zeptala. Když jste říkali, že v naší planetě zkoumáme bolest, utrpení, omezení, tak to třeba jste zkoumali vy na své planetě? Rozvoj vědomí, řekněme, spojení s nové a hmatatelné reality. Nevnímáme rozdíl mezi tím, co se odehrává v našich představách a mezi tím, na co jsme si byli schopni šáhnout na naší planetě. Můžeme takto cestovat kamkoliv, kdykoliv, kdekoliv. Je to samozřejmě schopnost, kterou má každý z vás též. Jde však o toto uvědomění. Rozdíl, který vy děláte mezi snem a skutečností, jenom ten rozdíl rozděluje tyto dva světy. Když si uvědomíš, že mezi nimi není rozdíl, pak z nich bude jeden svět. Například toto. Například jsme také prozkoumávali vymizení potřeby stravy. Přijímání potravy. Živíme se, živili jsme se, já jsem již nefyzická, avšak živila jsem se energií. To také na své planetě dobře znáte. Převážně tato skupina jistě, ano. Nakračujete tedy podobným způsobem jako to, jakou realitu jsme prozkoumávali my. Avšak my jsme nikdy neprožili takové oddělení, takové uvědomění, takové zapomnění. Vždy jsme věděli, že jsme spojeni, přestože jsme nebyli zcela vědomě telepaticky spojeni až do jisté doby. Věděli jsme, že patříme i s naší planetou do jednoho celku. Nikdy jsme tedy naší planetu nezdevastovali. Nyní již členové naší civilizace navštěvují planetu pouze za účelem, řekněme, překladu pobytu v přírodě. Jinak trávíme své životy ve vesmírných lodích. Naše vesmírná plavidla jsou řízena umělou inteligencí podobného rázu, o jaké jsme mluvili, v souvislosti s vaší pravděpodobnou budoucností. Naše vesmírná plavidla jsou tedy města a zároveň naše vyšší já, neboli zhmotnění našich vyšší. Bavím se o
o civilizaci, z které pochází. Sasán. O civilizaci, v které jsem vyrůstala ve svém fyzickém. Před svým znehmotněním. I o tom, co jsem prožila já, se vypráví příběhy na vaší planetě. Můžete si přečíst příběh Eliáše, který změnil svou fyzickou podobu na energetickou, zcela vědomě a úmyslně. Bez prožití smrti, bez toho, aniž by po něm zůstalo tělo. Podobně jsem to prožila i já. Nějaké další otázky? Mm-hmm. Bych se vrátila k těm snům. Ano. To, co jste zkoumali na své planetě, můžeme to my jakoby, taky zjišťovat třeba pomocí lucidních snů, že sny jsou vlastně jakoby, skutečnost? Ano. Můžou být skutečnost? To je to uvědomění. Když si ve snu uvědomíš, že sníš, potom máš veškerou moc nad svým snem. Co si představíš, to se zhmotní. A to vás čeká. Toto sjednocení, toho vás čeká všechny. Zároveň v uvozovkách chceme říct spíše ne zcela jediný prožitek všech, synchronně však všichni spolu. Budete některé to vyděsí, někteří to nepochopí, někteří to nepřežijou. Ovšem toto se děje dnes a denně, do jisté míry. Není čeho se bát, nechtěli jsme vás vyděsit. Ale toto vás čeká a nemine. Každého z vás. Spojení se všem, prožití, procítění toho, že jste všichni spojení. Hmatatelným způsobem. Bojte se toho. Oddalujete to. Protože se bojíte, že budete všem ostatním známi, že vás budou všichni znát, budou vědět, kdo jste. Ale to je ve skutečnosti to vaše vítězství. Protože i vy budete vědět, kdo jste. Nebudete se bát toho, kdo jste. Takže si v klidu užívejte života, než to přijde. A možná to přijde dřív, než čekáte. Díky tomu, že si života zcela svobodně užíváte. Budete-li však lpět na tom, že to musí přijít, kdy to má přijít, nikdy to nepřijde.
Stačí si uvědomit, že to přichází teď. A být v tom s námi, zůstat v tom uvědomění. Ano, pociťujete to. Mnozí z vás to pociťují právě teď. Pozvednutí závoje. Až se tady podvolíš sám sobě, procitneš. Děkuji. Nějaké další otázky? Tak se zeptala, jestli je možné předávat dětem informace tohoto typu, jako vy předáváte nám, tak aby je pochopili, protože jsme dospělé bytosti a stále se učíme. Je možné dětem, nemyslím vnutit, ale naznačit, kterým směrem se mají ubírat, aby dospěli k tomu, že splynou ve světlem. Vysvětlete svým dětem, že můžou mít cokoliv, po čem touží, aniž by přitom museli ublížit sobě nebo komukoliv jinému. To je bod číslo 1. Bod číslo 2. Buďte otevření tomu, jak oni sami sebe prozkoumávají. Nemyslete si, že vy víte, co je pro ně nejlepší. Ovšem, ano, máte větší přehled o tom, co je nebezpečné, co by mohlo ublížit. Proto bod 2 je: umožněte jim v rámci bezpečných mezí vyzkoušet, cokoliv chtějí. Umožněte jim, vytvořte jim natolik bezpečné prostředí, aby se jim nemohlo nic stát, když chtějí prozkoumávat něco nebezpečného. Je to srozumitelné? A poslední bod, bod 3. Ne, umlčujte jejich vášeň, ale přizpůsobte svoje pravidla jejich vášně. Přizpůsobte prostředí tomu, aby jejich vášeň nikoho neohrožovala. Ale neutlumujte jejich vášeň. To stačí. S těmito třemi body vychováte zdravého, dospělého. Děkuji.
Když se točí ruleta, není předurčeno, kam kulička dopadne. Můžeme pokračovat. Jestli je pravda, že duše může být zneužitá tím způsobem, že je vložena do krystalu a tento krystal je vložený do vysměrné lodě, která vlastně ta duše ji ovládá, jestli je to dobře nebo špatně pro tu duši? Z našeho pohledu je toto nemožné. Vaše duše nemůže být obsažena v něčem fyzickém. Jak jsme již řekli, vaše tělo se nachází ve vaší duši, nikoli vaše duše ve vašem těle. Vaše duše se napojuje, řekněme, do vašeho těla skrze bránu vaší šišinky mozkové. Avšak obsahuje celé tělo i celou vaši realitu. To, že vidíte mě, je iluze. Všechno venku je vevnitř. Vaše duše je nekonečná a nesmrtelná. Ty jako bytost jsi nekonečná, nezničitelná existence. Existuješ a nemůžeš přestat existovat, protože neexistence je plná všeho, co neexistuje. To, co neexistuje, nemůže začít existovat. Protože existence je plná toho, co existuje. Dává to smysl? To poberám, děkuji. A jestli se můžu teda ještě jednou zeptat, jestli nemůže být sděleno něco k civilizaci tzv. Zlatí Plejáďané a k planetě Alfa Centauri, jestli je to možné. Jsme správně přeložili, koho považujete za zlaté Plejáďany. Jsou to designéři vaší rasy. Vaše rasa vznikla spojením mimozemské DNA a pozemské DNA. Jiný název pro tuto skupinu je Plejádské sesterstvo. Jsou to energie, mateřské energie, které provází lidstvo věk od počátku. Někteří z vás
je viděli. Chodili s vámi po této planetě v jistém období vaší historie. To se týče hvězdy Alfa Centauri. Vnímáme život na několika místech v této soustavě. Avšak stejně tak jako ve vaší sluneční soustavě, většina tohoto života se nachází v jiné dimenzi, než je vaše. Pokud byste tedy navštívili hvězdu Alfa Centauri, nyní je málo pravděpodobné, že byste objevili život, přestože tam ve vaší dimenzi i ve vaší dimenzi inteligentní život existuje. Jsou na vaší planetě jedinci, kteří s některými rasami z tohoto systému komunikují. Doporučujeme se obrátit na tyto čenály. Nějakou další otázku? Tak, jestli bych mohla, mám dvě. Jednu velmi praktickou a druhou velmi duchovní. A nevím, s kterou mám začít. Z našeho pohledu je duchovní ta praktická a ta praktická je ta duchovní. Z našeho pohledu, ta duchovní otázka, a to je, proč je momentálně tolik duš, které nemůžou najít východ, nebo nemůžou si uvědomit, že jsou mrtvé. Mnoho duší si prochází svým procesem. Ovšem nezaměňujte, prosím, akášu, tedy paměť vaší planety, s prožitkem duše. Na některých místech, kde se staly tragické události, si vaše planeta pamatuje, co se stalo, a přehrává to. Až do té doby, než v tom uzlu někdo udělá něco emocionálně silnějšího. Což může být polibek. To, co vy si můžete představovat jako vnímání některé duše a co při vašich regresních terapiích, na co se napojujete, jsou často rezonance s těmito tragickými událostmi. Nikoli skutečný prožitek vaší duše.
nebo duše někoho jiného. Ty duše nejsou uvězněné. Vám se může stát, že zde jsou tisíce lidí. Ovšem ta duše do 3 dnů obvykle rozpoznává sama sebe. A pak jsou speciální případy. Někteří z vás se setkali s takovýmito případy. Tyto duše nechtějí odejít. Brání si se podívat sami sobě do světla. Ale vás tím nemůžou nijak obtěžovat. Vy jim můžete rozkázat. Odejdi. V tu chvíli, kdy tvoje světlo září, temnota utíká. A přesto existují ve vaší civilizaci jedinci, které i těmto osamělým duším pomáhají najít cestu ke světlu. Někteří z vás mají k tomu předpoklady. Komunikovat s těmito zbloudilými. A proto je přitahují do svého života, do synchronicit událostí ve svém životě. Ale je to pochopitelně opět volba. Kam zaměříš svou pozornost? A zda ti to za to stojí. Stačilo to jako odpověď? Děkuji. Tak, a teď ta praktická otázka. Ano. A teď máme celosvětovou pandemii, kdy skončí? Potrvá zhruba ještě měsíc. 5 měsíců zhruba máte již za sebou. Střed tohoto období je okamžik, kdy se rozvinul v každém z vás, kterým směrem se chcete ubírat. Ta izolace byla důležitá proto, abyste každý byl na chvíli sám za sebe, sám se sebou a jasně definoval, kterým směrem se chcete ubírat. Každý z vás to může prožít jinak. Ty, které přestanete potkávat, nemusí být mrtví. Prostě zmizeli z vašeho života. Ti si vybrali jinou cestu. Avšak objevíte nové přátelé. Kteří dlouho chodili vedle vás, ale jeden druhého jste si nevšiml. Děkujeme vám.
Nemáte-li nějakou naléhavou další otázku? Můžu jednu ještě? Ano, prosím. Možná to v duchu mých předchozích, ale praktičtější teda. Otázka, jestli moje současná práce je pro mě aktuálně správná, nebo úplně ne. A ještě jakoby k tomu otázka... Myslím, že znáš odpověď. No, to jsem se bál, no. Není se čeho bát. OK, no. To je právě tvoje sebeposilnění. Tvoje sebeuvědomění a pochopení neboli uznání hodnoty sebe sama. Zasloužíš si být tam, kde o tebe stojí, kde si tě váží. Ale kde jsi? Tam jsi vždy z dobrého důvodu. Využij to, kde jsi, tak, že se tam budeš chovat tak, jak chceš. Bez strachu z následků. A uvidíš, jak se to vyvine. Neznamená to, že tam nezůstaneš. A neznamená to, že tam zůstaneš. Děkujeme vám. Děkujeme moc. Zůstáváme zamilováni do vás. Zůstáváme v nekonečné. Nepodmíněné lásce s vámi. Naschledanou.